jmenuji se Ingrid a budu tě učit anglicky. V dnešním díle se naučíme základní anglická slovíčka. Nelekni se, že občas měním barvy, jsem prostě takový. Dnes se naučíme jen pár anglických slovíček. Věřím, že někteří už daná slovíčka znají, ale jak se říká, opakování je matka moudrosti. Vyberu 5 kartiček, na kterých jsou anglická slovíčka. Každé slovíčko si přeložíme, vysvětlíme a následně vytvoříme anglickou větu. Tak co, jste ready? Let's go! Stůl. Table. Zkus zopakovat. Table. My table is small. Dort. Cake. This cake is for your birthday. Cake. Zkus zopakovat. Loď. Boat. Boat. Zkus zopakovat. The boat is big. Kapice. Monkey. Monkey. Zkus zopakovat. The monkey is funny. Hello. Ahoj. Říkáme, když někoho potkáme a chceme ho pozdravit. Goodbye. Nashledanou. Říkáme, když se s někým chceme rozloučit. Tak co? Zvládneš přeložit všechny věty, které jsme vytvořili? A to třeba za 45 sekund? Počet času začíná právě teď. Děkuji ti za spolupráci a budu se na tebe těšit zase příště. S pozdravem, tvůj Anglie.